Opět máme na TikToku velký nešvar. A tentokrát se dotýká fotbalu, Messiho a opět slajčou. Protože na TikToku se teď konc objevil nějaký záhadný trend, vlastně dva, který dneska probereme. Dva trendy, který se objevily. Chtěl jsem točit úplně něco jiného o TikToku, protože TikTok zaved to, že v Evropě budete moct vypnout ten jejich algoritmus a používat tak nějak jako náhodný videa a ne videa, který jsou podle vaší aktivity a jakoby sbírají o vás data. Ale najednou se tady vyrojila tahle ta věc, o které jste mi strašně psali na Instagramu, tam třeba 10 zpráv od nějakých lidí, co mi posílají různé fotky, videa a tak, jak to vypadá. A je tam teďkonc takový trend, kde je fotka Messiho a nebo nějakých jiných fotbalistů, který objímají jakoby jejich trofej anebo tej trofej dávají pusu a tak dál. A lidi, co vymysleli, tak do té trofeje, do těch odlesků dávají opět zase nahý fotky takže máte všude takovýhle videa, kde první screen je třeba uh, nějaký Spongebob, nebo prostě Shrek, nebo nějaký mím, nebo něco. A pak swipnete na tu druhou fotku a máte tam právě nějakou fotku fotbalisty, jak objímá trofej a v té trofej, v tom odlesku je vložená prostě nahá fotka. Jo, může to být ořízlý přímo do toho tvaru té trofeje, a nebo to může být jenom vložený v té trofej a trošku menší. U nějakých příkladů se to nachází jako vedle té trofé, což je bizar. Ale chápu, jakým způsobem tohle obchází toho bota, protože ta fotka je vložená, jakoby do odlesku na tej trofej. a ten bot tu fotku jakoby si myslí jenom, že to je hele, to je fotbalista Messi, který drží trofej. A to je jako všechno, protože ta fotka přímo v té trofeji vypadá prostě jako odlesk a díky tomu oni obchází ten algoritmus, který TikTok má nastavený na moderaci toho obsahu, která se na TikToku nachází. Takže tohle je jeden z těch opět trendů, který využívají neschopnost bota detekovat tyhle ty věci, protože je to pro ně asi bych řekl český těžký, budou muset přidat nějakou výjimku, protože hele, tohle nemusí být odlesk nebo přímo přidat výjimku tady na ty fotky těch odlesků, trofejí a tak dál, aby to dokázal nějakým způsobem generovat, anebo to bude muset uh, být závislý jenom na tom, jestli to lidi budou nahlašovat nebo ne. Protože nevím, jestli to lidi nahlašují. vím, že mi to někdo posílal včera a dneska jsem to tam ještě našel. Ale nějaký příklady, který jste mi posílali třeba dva, tři dny na zpátek, tak ty už jsem třeba nemohl odevřít, protože už mi to psalo, že video bylo smazaný a kanál zablokovaný. Něco s tím dělají, ale asi to zase nějakou chvilku potrvá a stejně tady za týden bude další, nebo za dva týdny bude tady další prostě obejítí tohohle bota, který se stará o ten obsah na tom TikToku, protože lidi jsou prostě kreativní. Když je to teď odlesk, tak za měsíc to může být třeba sluníčko, v kterém bude prostě vložená nějaká fotka. A jo, furt lidi jsou kreativní, odlesky v autech, odlesky v zrcadle, odlesky na nějakých produktech, teď konc odlesky na trofejích fotbalistů bizar. Ale tohle není jediný. Další věc, která se tam teďkonc rozrostla a víc věcí nebo víc lidí mi ji poslalo, je, že si tam prostě kluci dávají dickpiky, aby je lidi hodnotili v komentářích. Ale jako ani se tím jako nějak extrémně jako netají prostě a TikToku to upřímně jako nějak extra nevadí. Jo, vy, prostě, vy jste mi poslali nějaký příklady, kde prostě týpek sedí v ruce, má péro a pohoda. Jako není to ani nějak extra zacenzurovaný. Prostě je to na tom TikToku. A tohle vůbec nechápu, jak to mohlo projít přes bota. Jo, to je prostě jako absolutně viditelný, co na té foce je a věřím tomu, že tohle dokáže detekovat i bot. Takže kde se tady stala chyba? Nemám sebe menší tušení, ale na tom TikToku to je. Upřímně nevím, jak se to, jak to, tam, jak se to tam dostalo, přeci. jak to prošlo do kontrolou? Vůbec nemám tušení, protože to je fotka, kterou doká dokáže podle mě detekovat i iPhone. Jo, protože iPhone v iOS 17 má nějaký ten nový filtr na nsfv fotky, nebo co to je. Jo, že to pozná, co to je za fotku a pak vám ji rozbluru, rozbluruje, když třeba někomu ukazujete galerii. Takže to podle mě iPhone by detekoval. Nevím, proč to nedetekoval TikTok, když už mají takhle brutálně promakaný algoritmus a promakaný do toho bota. No ale asi úplně promakaný není, když tam tyhle ty věci prochází. Zase opět, co vy můžete dělat, nalažovat tyhle ty věci. Co jsem ještě viděl, že furt je problém, jsou ty samolepky. Pořád existují profily, které mají nevhodné samolepky na svém profilu. O čem jsme mluvili v předchozím videu, takže se podívejte tady někde v rohu nahoře. A ty samolepky jsou furt na TikToku. Nejsou v takovém velkém množství a tak brutální, jak by mohly být, nebo jak byly předtím, ale furt se tam nacházejí a hlavně, co jsem pochopil, se jedná o anime samolepky. Jo, jsou tam nějaký anime waifus, který mají všechny věci venku a něco v nich a tak dál. Takže jako tyhle ty samolepky tam pořád stále jsou. Furt s tím nikdo nic nedělal, nebo to moc lidí nenahlásilo, protože pochybuju, že teď už to ten bod detekuje. Teď to bude jenom čistě závislý na tom, jestli to lidi nahlásí. Takže jestli tyhle ty videa máte a viděli jste je, posílali jste mi je, tak teď konc jednoduše, co můžete udělat, je opět rozkliknout a nahlásit, aby s tím TikTok něco udělal. Předpokládám, že vám opět napíšou, že to video nesmažou, protože neporušuje podmínky, což je klasika na TikToku. Taky mi někdo psal, že už mu tohle odepsali, když tyhle videa nahlásil, ale když to nahlásí větší počet lidí, tak teoreticky by to mělo být jako OK a měli by to smazat. Takže si jste tady v průběhu videa viděli příklady toho, jak to nějakým způsobem vypadá. Je to fakt jako bizár, kámo, že tohle prochází a prostě to tam je vidět. Jako někde to ani není v tom odlesku a je to mimo tu fotku a stejně to ten bod nedetekuje. Takže. TikTok opět mimo. Jo? A novinka tam je, že si budete moct v Evropě vypnout algoritmus. To je jediná pozitivní změna, asi kterou teď z TikTok přines. Budete si moct vypnout ten jejich algoritmus, který doporučuje videa, takže je budete moct mít v doporučených videích úplně jako náhodný videa, který nesouvisí s tím, jaký data o vás TikTok má, nebo měl, nebo může mít. Prosím vám, to bude doporučovat věci, bez ohledu na to, jestli vám sbírají data nebo ne. Můžete si prostě ten algoritmus vypnout a nechat to úplně náhodný. Jo? což je podle mě super varianta, pokud nechcete, aby vám nebo o vás TikTok věděl, co máte rádi, co preferujete a tak dál. Že když si chcete víc řešit to soukromí, tak teď v Evropě budete moct. Vypadá to, že tohle je novinka pouze pro Evropu díky Evropské unii a jejich směrnici o soukromí GDPR a takových věcí. Takže tohle je za mě jako velmi pozitivní změna. Kam co je? Ale co by měla být pozitivní změna je, že by měli smazat, kámo, ty samolepky a tyhle ty zase slideshow trendy. Zase je to ten slideshow. Pořád vo začátku, co ten slideshow se na TikToku objevil, tak vo začátku to lidi zneužívají. Ale vždycky to je jenom ten slideshow. Ať ho prostě smažou, kámo. Ať ho smažou a je klid a je hotovo. A prostě to tam nebude. Ale on tam furt je. A furt má problémy hlavně ten slideshow. Jako dlouho jsem neviděl nějaký závadný video, který by bylo čistě video. Vždycky to je něco na ten způsob to slideshow, jo jako jsou tam věci typu prostě jak jsme si taky ukazovali v nějakých videích, Ko kojící ženy jsou tam teď jako extrémní průser, kámo. jako jejich tam hrozně moc ale je to content, který jako není úplně zabanovatelný, ale vidíš na těch lidech že to nedělají kvůli tomu, že to je třeba educational content, že to třeba má někoho naučit jak kojit, ale je to čistě jenom pro lajky a pro views, že prostě kojí dítě vyhodí kozu ven a hotovo, jo, to není prostě je to vidět na tom videu, že to není jako edukativní obsah ale že to je čistě pro views a lajky. Jo? A toho tam je taky teď hrozně. Takže já si myslím, že jsme si takhle schrnuli opět, co na TikToku je špatně. Já moc krát děkuju, že jste tohle video dokoukali. Je to zase novinka, co se děje, tak já vás tady o tom informuju. Furt je to nějakým způsobem to podobný na tom TikToku, furt jsou to ty stejné chyby, furt to stejný se řeší a TikTok s tím furt nic kámo nedělá. Děkuji moc káda, za zhlédnutí. my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív, nezapomeňte dát like, v odběr, sdílet tohle video a čekněte G2, skopíte skopíte velmi levné věci za velmi levný peníze. Necenzurovaný video najdete na Hero, Hero kde nebude žádná cenzura a žádná reklama. A to se vyplatí. A taky tam bude soutěž tenhle ten týden. Takže kámo, na co čekáš? Dí na moje Hero, Hero My se uvidíme příště a zatím. Čiego. My se dneska pobavíme opět o umělé inteligenci. Jak už jsem dělal předtím to exkluzivní video o, o generaci NSFV obrázků, která vlastně oblítla teď s internet tím, že vytvořila vlastní AI, s kterým můžete jakoby randit na internetu. Jo? Že si s ním můžete prostě psát a bude to vaše virtuální přítelkyně. Další příklad je tenhle ten Instagramový profil, který má skoro 3 miliony sledujících. to prostě funguje úplně stejně a tady pak můžete vidět profily, který prostě lidi vytvořili na tyhle stránce, a jejich tady prostě je hrozně moc, který si můžete projet, co si lidi sami generují a někdo si za to asi platí, jinak by ten web asi úplně nefungoval. A tohle je profil, který zase obletěl hrozně moc novinových článků, kde se právě sdílela, myslím si, že počkej, tady někde ve spot je ta fotka, tahle ta fotka někde byla sdílená v těch článcích a tohle je zase opět vygenerovaný kompletně přes umělou inteligenci.